Čau, dnes lidi, tady Etno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox. A jo, netrvalo to ani den a lidi, je tady černý bloček, Lucky bloček je opravdu ve hře. Preston ho dneska uvolnil a vypadá hodně, hodně hezky. O lidi, jdu jim pomoct, protože prej ten blok má hrozně moc velký na damage, tak potřebujeme co nejvíc lidí s maximálníma petama, aby jsme to rozbili. No a uvidíme, co z tohoto bloku sakra dostaneme. Jsem na to fakt moc zvědav, posílám tam svoje pety a jo, uvidíme, jestli dostaneme nějakou exkluzivku. Wow, sakra, ten má doobraji hrozně moc. No, tak tady si malinkatou chvilku počkáme. OK lidi, blížíme se do velkého, ale velkého finále. OMG, přesně tak, my Luxy, OMG, jsem zvědav, co v tom černom bločku bude. Máme tady vohňastroj, máme tady fanfáry, jako kdyby lidi čekali, že jim padne. Jo, ten čern. Ty krásu těch boostů a jeden celý trilion. Podívám se do chatu a podívejte, jo, kdo je největší smůla. Lucky pet. Vidíte tady někde tnočko? Ne, prostě ne. Tnočko tady v životě není a nikdy tady prostě nebude. Mě Luigi... Komu padnul huge? Mythical. To chci vidět, kdo tady má huge, komu padl huge? Nikomu nepadl huge, by si ho sem hnedka naházel. Ale myslím, že tady huge prostě nevidím, že ty lidi lžijou. Mythic... Golden je tady jeden, hůčka tady není, byla by fialová prostě, jo, fialový jsou ty. No nic, tak ale jako solidní jakoby nášup a nářez jakoby těch boostíků, plus ten trilionek v těch rainbow coinech se určitě hodí, můžu jít do balenkového světa si v klidu otevírat a doufat, že mi padne, jo, kutička červená a zelená. Tak jo, já si je tady vyhodím, tohle tým vypadá, že je docela dobrý natěžení. A co to má za zeleňáky? O, má normální dráčky. No a to by bylo všechno, tak když tak napište do komentářů, co vám padlo a jestli už tam jsou ty exkluzivky, nebo nejsou a padají prostě jenom tyhle ty boostíky. Tak jo lidi, loučíme se. Ty jo, pěkně nařachlej, co? To je nařachlej týpeček. Jo lidi, to je všechno, mějte se krásně a mějte se krásně. A jdu zkusit ještě nějaký servřík najít, kde ještě nedotěžili velký lucky block.